Tradiční den dětí letos Kbelská radnice uspořádala v duchu postav ze známých animovaných francouzských příběhů Asterixe a Obelixe. Děti se tak mohly rázem vžít do doby před 2000 lety, kdy Galii, dnešní Francii, okupovali Římané a snažili se dobýt poslední odolávající vesnici. Leč to by nesměla být vesnice Asterixe a Obelixe. Po celém parku byly rozmístěné tematické disciplíny, byla jich pořádná nálož, úplná olympiáda, bylo jich přes 20. Tentokrát ale program neprobíhal jenom v parku, k akci se totiž poprvé připojilo i ekocentrum Prales, kde sídlili třeba druidi. Po celou dobu samozřejmě běžel doprovodný program v amfiteátru, kde nechyběly další hry pro děti. Hlavně se tu ale střídala různá vystoupení uměleckých i sportovních hvězdiček, kapela či kbelské ochotnické divadlo. Akci tradičně odmoderovaly holky z Prima Dne. Akce by se samozřejmě neobešla bez mnoha zaměstnanců úřadu, kteří se do organizace pustili s vervou, stejně jako dalších dobrovolníků, bez kterých by tu nemohlo být zdaleka tolik aktivit. A samozřejmě i mnoha dalších, většinou kbelských organizací a sponzorů.